Zdeněk Kolář postoupil do semifinále tady na Challengeru na Pražské Štvanici. Tak Zendo, jaké jsou pocity? Pocity jsou úžasné, jsem nesmírně šťastný, že se mě podařilo zvládnout dnešní utkání a nesmírně si toho vážím. A jaký to byl zápas? Strašně těžký, já jsem věděl, protože Sebastian je extrémně rychle, výborně servíroval, takže jsem věděl, že mu rychlostně nemůžu stačit, ale že musím prostě bojovat o každý balon, snažit se mu vrátit co nejvíc balonů, tak aby neměl tolik času nebo tolik příležitostí mě z toho dávat vítězný údery a to si myslím, že se mě dařilo. Takže předvedl jste přesně to, co jste od sebe očekával v tom zápase? Tak nějak asi ano, doufal jsem, že budu výborně servírovat, což se mi povedlo, za což jsem nesmírně rád. A taky ze zadu si myslím, že to bylo velice kvalitní dneska. Bylo podle vás rozhodující ten tiebreak v prvním setu, když jsi se tam prohrával, nakonec jste ho otočil ve váš prospěch? Tak on vlastně celý první set si myslím, že byl asi trošku lepší, měl víc breakballů, měl všeho. Já jsem mu dneska jaksi nemohl hlavně první set returnovat, nějak neměl jsem úplně tak, jak bych si představoval ty returny. Dneska trošku jsem se na nich necítil, ale postupem času to bylo lepší a lepší a v tom tiebreaku si myslím, že jsem zahrál výborně, že tam jsem zaserviroval a i se mě už dařili v tom tiebreaku začalo líp returnovat, takže to byl hlavní klíč k tomu, že jsem ten tiebreak zvládl.